Takže čau ve lidi, vítám vás tu u dalšího videa a konečně natáčíme přes Bandicam a budu doufat, že mě bude teda slyšet. Ale tady zase není reklamy. Ale bude se mi to lagovat jak svině. Doufat to je zítra. Co? Nevím. Já už by to mělo. Jo. Je co cech? Je v poha? Je v poha. Ježiši, ale vidíte ty staty. Ach jo, ty vole, to mě pose. Ještě to teda připravila, ale tohle, Já to dostávám moje pevnost, jo, ale bude mi to celkem padat, jo, takže se nedivte. Ty vole, počkej, kolik potřebuju? 400 tisíc. Tak jdeme zatím utočit, ne, když jsem tisíc něco. Zautočím na tuhle stoupit. Vidíte, jsem 1000 level. Ale tady ten prostě šik je úplně divný, protože jako když jsem asi za chvilku udělal takovou jako 1316, tak jako rychlý. Tyhle tu, no, ty vole, kritiky 1 miliardu. Jo, ale jinak jsem tu hrál, jo, a funguje, no, vidíte. Pak mám ještě jeden, ale ten je takový ještě starší, ale počkat. Počkat. No, to nemůže být. V3. Nebo on, tady ten už taky nefunguje, jo. V3. Jo, když funguje, ty vole. Hej, ale nevím teďka, jestli to je ten starý anebo nový. No, když tak vám dám do popisku tady ten a pak možná i ten druhý. Jestli se mi ty vole teda to naloguje. Ne, to není on. No, ale ukážu vám aspoň postavu. Hrát. Tu jako málo hůb, ale dobrý na hraní, když se nudíte, no. No, ne, no, 111. Jsem tu nebo nějakou tu dobu. A tak mě to sere. Hej, ale jsem rád, že konečně natáčím přes Bandicam a funguje mi to, protože jsem to asi tu dělal půl hodiny, než jsem prostě dořešil ten problém. Ale je to po dlouhé době video, no. Jo, a děkuji, že jsme dosáhli 20. Ne, počkat. No, 20 odběratel. No, počkat. Jo, a fungují tu i mazlíčci. Což je dobrý. A já mám ještě ty svý starý dlouhý ty velký sluchátka, takže bych to mohl stišit.
No, ale tak si tam dám aspoň jednu písničku. A další video, nevím z čeho bude, pak když tak zkusím dořešit ten Hero Zero. A ten tam vám dám taky. Spectrum. Shine. A to vám jako stiším, jo? Ale dáme tam aspoň hodinovku. Zasraný reklamy, pardon. Tak jo, a je tu. Tak jo, je tam. Jo, a tuhle tu vám taky dám. A je to, a patří tady ta písnička do No Copyright. Žádné pozvánky a schválám se za ty profil. Jo a poradím vám, když chcete jako na tajti, na té, prostě na Shaco, jako na tom novějším, tak počkejte. Zpět. A vidíte tady, když na to pak kliknete, tak vám to, tak tam bude týpek, kterým prostě na něj kliknete, dáte ano, párkrát ano a za 1000 hub se vám, počkat, jo, se vám udělá ten zlatý profil. A už tu zatočím. 1000, 3000, 4 miliony XP. A jestli chcete, tak pak můžeme, tak pak můžete jít i do mýho týmu, jmenuji se počkat, jo, jmenuji se Simon Delict a napište mi. Ale počkat, jo, a jinak náš cech je Bomb Beach. Fuck. Cech. No. Takže vám tam hodím Titan. A kolik točíme? 8 minut. No. Tak asi možná pro tohle video bude asi konec a uvidíme se již tak u dalšího videa, takže